Zár Peter, řekni do kamery, co se stalo. Nějaký zmrtvý, ty vole, udělal díru, projel to, takže jsme to museli celý dělat, protože... Takže dneska jsem tady taky trošku přiložil ruku k dílu. Jsem tady udělal takhle schůdky, aby se nahoru mohlo chodit smysluplně. A tak no. Kdybyste si říkali, že mi to vrže v kolu, tak je to hlavní čep. Je totálně z písku a nevím proč, ale ráno jsem namazal, ale už je to zase pískový, vole, že... Tamhle dole pracují borcí. Dneska je zrovna brigoška. Takže tak, vole. Takže já zkusím na třetím zkusím ty máky pěkně vypadat na postupáku. See you side. Pro všechny, kteří si myslí, že je to malý, tak asi nějak takhle je to velký.